Ahoj, Maki, a vítám se dalšího Robloxu s Svenou. Čus. Dáme si tady krásný donuty. Teď dělám si srandu. Dneska tady budeme utíkat z nějaký továrny, máme tady zase escape a vlastně továrna tady trochu než ne, ale ten typek vypadá jak Frankenstein nebo něco takového. Malinko, dáme si normal, hard teda hrát nebudem a tím pádem očekávám, že nás tam bude trošku nahánět. Tyjo, už teďka to vypadá jak nějaký psychouský, nevím co, a dokonce tady je i zastávka autobusová, jako vážně. Dokonce můžeš dát si sem svoji nějakou vlastní reklamu, koukám. Ježišmarja, a já zívám. Adi, kolik je? Čtvrt na jednu, zapneme první video a už zívám. Počkej, cože, proč je tady up? Máme najít vchod? A hele, tady, koukej. A potom o tom, takhle po trubce, než ne, třeba... přiznejte se. On je tady. Ok, přiznejte se, kdo by chtěl list po trubce? My mu musíme sebrat ty donuty, jak jsi říkala, aha. Kámo, ty není to pan Benz za mlada? Jako možná jo, no, ještě ty takový toho, kdyby zařval, vypuste psy. Vypuste psy. Ježíš, počkej, tak tady musíme dát teda si krabici. Stačí jenom jedna? Jo, stačí ti tam dnes, jenom jedna. Je jich tam víc v tom bordelu, hnusným bordelu. Než ne, teďka jsem trošku přesvícená, zase venku se rozsvítilo sluníčko, takže tady je světlo, chápeme se. Takže to vám určitě nevadí. A mám tady nějaký dřevěný spajky, okej. Okay. Docela divný zvuky, takový podivný zvuk. Wow. Já to yeah. V celku potichu, takže to tam asi jako slyšet nebude upřímně. Yeah. Nevím, prostě, chápete to. Roblox to se snížil, nevím, tam nejdu, jdu rovně. Ale teďka jsem... šel jsem dobře. No, proč? Já jsem mu utek. Dobrý, já ne. On je takový levej, on jde přímo tak, jak já běžím, tak běží on. Aha, no tak aby ti nezabil, ale. Ne, dobrý, on běží pomalu. Běží pomalu, takže v celku jsem tu. A čekaj, já si dám teda zboky víc na hlas. Teď už by to mělo trošku... Vendo, ty jsi umřel. Já jsem si přeskakovat, a nebyl... Právě, já jsem si nebyl jistý. Ten první jsem přeskočil, ale přišlo mi, že jsem ho proskočil. Ale přeskoč to radši. Aha. Tak dobrý. Právě, já jsem to vyzkoušel, jako jestli to mám, jako by v podstatě teda, jako můžu i projít a tam jsem umřel, no. Dobře, tady si můžete teda i něco pořídit takhle během toho, většinou to až na konci. Aha, páka. A teďka, cool. Jasný, jo, tohle je ale hodně častý, mi přijde, že teďka už se objevuje dost jako v různých obíčkách nebo obecně takhle. To 54, to bude area 54, sice je to area 51. Vojtej, co vytvářej, vidíš to? A jo, ale ty si to můžeš vzít. Hustý. Ty můžeš mít nad sebou. Nemáš to dát nahoru někam? No, podle mě tady budeš něco... Já ne... Máš minu? Jo. Aha. Dobrý, tak tohle toho se nedotýkej. A my musíme utíkat tam nahoru, potřebuje mít. Jo, počkej ale může mít ne, i tady. Počkej, já... No jasně, tam taky no, ale... Co je teda tam nahoře? Jo, ty to projdeš, ty tam musíš něco dát, aby si vyskákal podle mě nahoru, protože tady to vede směrem nahoru. Počkej, ale pak... to jde. Ne, to jde normálně, tak nechápu. Proč tady jako můžeme brát věci? Nebo to je prostě jako nějaká právě ta továrna, jak jsme o tom mluvili, že nějaká stará továrna. No to jo, ale to byste ještě museli mět chodit jako já. Ale tím pádem jako když se tak vezme, tak proč ti to nabízí, aby si ty věci mohl vzít jako do ruky, víš? Právě, to je to nejdivnější. Ježišmarja. To je trošku Tady je. Ne, už já tam ještě nejsem, už. Okej. Okay. No dobře, já počkám, jo, já počkám v pohodě. Prosím tě, jsou tady jak kdyby rakve. V tom jsou normálně lidi. A oni spadnou dolů počkej, a ono je to tam rozcupuje. Počkej, jak když v tom jsou lidi? No teďko to je zavřený, teďko no. Je taky zavřená, ale oni tady jsou dokonce otevřený. A jo, ono fakt z toho vypadne tělo. No, ale oni tady jsou dokonce i otevřený tyhle ty krabice a jsou má v tom vidět prostě lidi, jak z toho má na féra vypadnou. Tak to je divný. Tyčko, hele, vidíš? Jo, vidíš já jsem ji tam viděla, ano. A nebo to jsou panenky? To asi ne, co? Ne, nevím, a mám ji teďka nahoru nebo rovně? Nevím, no kouknu nahoru. Ne, jako teoreticky by to šlo, rovně. Ale nejde to, bohužel ne. Škoda, bychom to mohli prozkoumat. Takže asi rovně? Počkej, tamhle jsou dole dveře. Co se stalo? Lasery tady najednou vyjeli ze zdi, jakoby. Jo, takhle. Že nám jít taky to čidlo, že ha, ty jsi tady, tak ti tam mrsknu. Prostě lasery a zase Ježišmarja, on je tady, on jde za mnou, počkej. Už?
Co, kam mám jít? Ježiš, a jo? Já nevím. Nejsem jistá, kam jsem měla jít. Jsem nahoře, jak jít nevím. Tady je donut, no, donut, burger. Teď si mám vzít? Já jsem se ho sebral, ale chytil mě. Takže ten burger asi nemáme brát. Já nevím, no, ten burger teďko mám v ruce. Já ho brát nebudu, já tady vlezu do nějaký tady týhletý šachty. A zavřeli se za mnou dveře, taková prostě malá šachta, jako takový ten výtah na obědy. Většinou ho máš v nějakém hororu nebo takhle. Jo, takhle, a třeba ten donut furt, třeba ten burger k něčemu potom bude, uvidíme. Ale nemám ho a nepotřebuju ho. Když projdeš doprava, tak projdeš a máš tady další nějaký platformy a jezdící krabice. Jo. Ve vzduchu, ano, koukám. Který tě vlastně někam přeto a ty to musíš proskakat. Teďka mi to trošku připomíná Ratchetovi v tom novým, jak vlastně můžete používat ty dimenze, tak tam jsou takovýhle taky jakože továrny, kde vlastně tohle je a musíte tudy procházet. Takže ne, nedávno jsem ho sice hrála, ale mám chuť ho zahrát znovu. Už zase? Jo, je to divný, já vím. Je to mega divný. Má kýda úplně závislák na to. Hej, tady si vezmeme nějaký ramínko, prostě ramínko, jo, od nějakého oblečení. Sundali jste svetr a použili jste to na ziplainu. V reálném životě to neskoušejte. Jo, no. A tady se dostaneme kam? Pizza. Pizza, k čemu máme teďka pizza? Nevím, mám i pizzu. Dobrý, já teda donut nemám. Počkej, hele, tady něco teda... počkej, hele, tady barel. Tak jdem s barelem. Máme jít dolů? Ne, ten barel jsem tam nechala. Máme jít s barelem. No tak jako nikdy nevíš, že jo? Tady jsou nějaký plány, dobře, tak to asi nepotřebujem. Otevře si to. Krysky. A teďka nám to ukouše palce. Dobře, tak ne, ale bylo by to taky cool, jako. Proč zrovna ty... palce? No, protože na ty došáhnou, víš? Takhle. Ježíš, teď já tady mám strašně blbou viditelnost, takže jsem to neviděla, sorry. Mně se to strašně leskne, lidi, fakt se mi to leskne a já vidím černou úplně všude. Dobrý, tak to zkusíme s první osobou, už vím, že tam, dobrý, je cool. Ježišmarja, dobrý mám to, a kam teďka, jo, ale dokonce tady máš i, ale... Elektřinu. Jo, máme. Je tam elektřina, ta je velmi důležitá a řekla bych, že... Kamže to jdeme? Já jsem zvedl hladinu té vody, víš? Jo, kvůli táhle tomu. Dobrý, tak hladina se nám taky zvedla a teďka teda jdeme po tomhle tom, dobře? A kam se dostal? Hele, tady teče nějaký olej. O, protože sakra by tady byl olej. To vidíš sama. Ropa. Yeah. Co to je? Ty obří krokodýl. Krokodýl. Na to jsme teďka koukali na Madagaskar. A vlastně tam zrovna ten krokodýl nějak mu švihlo. Tak něco takového tam měli teďka taky. Na tuč nějaký věc jsme koukali. Jo. Kudy mám jít? Já houby vidím. Jakože fakt vidím mizerně a prostě ještě k tomu tady mám prostě přes něco skákat. Ještě k tomu, když je to tak tmavý. Díky bohu, že nevidím dozadu, protože si myslím, že by mě to teďka děsilo, že je přímo za mnou. Jsem nahoře. Jsteš nahoře? Já už taky a fakt byl kousek za mnou, než ne, myslím si, že kdyby se natáhnul, tak už je po mně. No, já bych se vůbec nedivil. Já upřímně taky ne. Teďka vypadá to, jak kdybychom byli v nějakém bunkru nebo něco takového. Jo. A dokonce tady i ještěrka. A počkej, tacos. A nějaký jídlo kašlu. Už můžu a i tady to zmáčknu. Jo, zmáčkni to. Jdem spolu. No, nevím, čucháš mi k nohoum. Dáš si pizzu? Ne. A burger? Ne. A tako? Ne. A donut? Taky ne. Tak ní se dostaneš. Je, Maki, budem tady jezdit na ještěrce. Ty vogo, ještě k tomu, když fakt nic nevidím, mal můj bože, ne. Myslím si, že tak spadnu tak 10krát. Jedu! To je ještěrkové oby. Ještěrkové oby, ano. Ale to už jsme párkrát měli. Tuhle tu ještěrku? Jo, už jsme někde s ní skákali, akorát byla žlutá. Jako klasika. Ještě ani nevím, že s ještěrkou. Jo, s ještěrkou jsme už jezdili. Drandili. Drandili jsme s ještěrkou. Ok, jsem ve finále, mám čas 22,1. Já nevím. A kam teď?
Jsem doleva? A? Počkej, tady... Dobře. Co tam máš, bazuku? Bazuku, a teďka dál nevím kam co a jak. Zničit dveře? Možná. Prej ne. Nebo, já vím co. Ne, taky ne, tak co? Ha, počkej, pojď sem, počkej mě. Tady je totiž věc, kterou máme dát sem a když se nám otevřou dvířka. Aha. Yeah. Klika. On už tady na nás čeká. Už jo, počkej, tak už to mám. Ježíš, a jo, on je nějaký robotický, teda trošku zrezlej. Psychos ale old dobrý, machine, dobrý, nějaký dobrý. Starý stroj jeho. Ještě, čílí taky. Tak to bych se bála, tyjo, že a jo, fakt, že se to teda rozpadne. To teda no, já bych v tom teda fakt jezdit nechtěl. A trošku mě hitnul. Mě ještě ne, já už ho skoro mám. Já teda jsem v polovině. Teď mě hitnul teda taky no, bohužel. Ty vole, znova mě hitne vždycky. Dobrý, je po něm. Moc se po mě jem. To fakt? Jo, já jsem ho nezvládla. To je snad poprvé. Řekla bych, že znova bude mít všechny hápka. Takže... asi jo? Si myslím, že jo. Jop. Ne, mě pokaždý prostě schytal, i když jsem vyskočila, tak stejně. Jo, teďka ne, teďka jsem vyskočila nějak dobře. A to je jako co, on se jako zavrtil a čus. No tak dobrý, tak do třetice všeho dobrého. Oh, mám ho, ty bogo, konečně ho mám. Dobrý, takže teďka, myslím si, že se rozbil a jo, vybuchnul a já se teda dostávám sem za dvířka a to je všechno. Jo, utekli jsme odtamtud. Sice jsme utekli, ale vlastně tam nic moc taky jako nebyl žádný příběh nebo tak, ale to vůbec nevadí, já myslím, že tuhle holku jsme už hráli, takže to hrát nebudem. Přesně tak. A měla jsem dost 754,9 sekund, takže celkem dost, co si budem. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.